Hledáte prostorný rodinný dům s velkou zahradou? Přímo na břehu řeky Berounky, v obci Zadní Třebáň, ležící 2 kilometry od Řevnice a 24 kilometrů od centra Prahy, pro vás máme moderní rodinný dům o dispozici 7 plus KK. Nemovitost se pyšní podlahovou plochou 258 metrů čtverečních a byla postavena v roce 2024. Spojuje moderní architekturu, kvalitní materiály a pohodlné bydlení. Dominantou domu je prostorný obývací pokoj s galerií a krbem, 2 plně vybavené kuchyně a 7 pokojů, což poskytuje dostatek prostoru pro velkou rodinu nebo vícegenerační bydlení. Součástí nemovitosti je samostatný zahradní domek se saunou a vlastní sprchou, ideální pro relaxaci a wellness. Prostorná zahrada o rozloze 1108 metrů čtverečních vám zajistí klid a soukromí. Zadní Třebáň a sousední město Řevnice poskytují veškerou občanskou vybavenost. Mateřskou i základní školu, lékaře, obchody i restaurace. Máte odtud také výbornou dopravní dostupnost do Prahy, kam se vlakem dostanete do 35 minut. V okolí se pak rozprostírá krásná příroda břehů řeky Berounky a chráněné krajinné oblasti Český Kras. Zaujala vás tato mimořádná příležitost? Neváhejte nás kontaktovat.